Zdravím vás z pískovny u Kolína ze srazu s trošku větrem. Jako vždy. Lukášova S5-ka startuje pod vedením jemných rukou. Aspoň se tím okoukneme sklápěče, co tady je, zpětéčko, v pěkném stavu. Nádhera. Tak, zelený interiér, ojedinělej. Přístrojovka pěkná, nádhera. Tukrem pod auto. Počasí nám vychází, to je paráda. Originál nápis je super. Pozor, pracujeme na novejch. Budou. Ozvu se vám. Originál SPZ-ky dochovaný, nádhera. A tady další unikátek, prodloužený valník. Taky v krásném stavu. Teď vám ukážu jednu věc, co se stane, když si dáte kabinu z Pragy V3 na Pragu S5T. Dejte si pozor, vím, že to svádí koupicí, ale tady vám ukážu. Tady to je krásně vidět, jak ta hrela nelícuje, takže dejte si pozor. Lehce na tom člověk může pohořet, jo. Takže se vám stane tady to, když máte z V3 kabinu. S tím, že když se podívám tady na uložení, tam bude vidět i ta středová konzolka, co tam zbyla, a museli se dovařit držáky S5-kový. Takže to je takový unikátek, co se takhle musí řešit. Na co se ještě podíváme, jak je tady vidět pěkně dochovaný vejfuk, lehneme pod auto a teď vás seznámím s jednou věcí. Krásně si prohlídneme kardanku a tady ten spoj kardanky. Je tady uložení v takovém pouzdře. A takže kardanka nám navazuje jedním křížkem, uložení, druhý křížek, až za uložením,
znova tisíci hran a teprv na diferáče. Takže pozor, je to takhle hodně kombinovaný. Takhle hodně. A koukneme na řadič půlek a matůrek. Nádhera. Tak to jsme okoukli. Spodek vozu. Jdeme nahoru. Výfuk, jak tady je. Prohlídem si nástavbu. Nástavba je zajímavá, je vidět jedna část sklápění, tady je sloupek, dělení a druhá část. Takže majitel mohl lehce udělat jednu půlku otevření a druhou půlku. A už nám najíždí ženská ruka, ne, už to je Lukáš. To už je Lukáš. Tak, podíváme se ještě tady z té strany, je krásně vidět ten prodloužený valníček s prodlouženým rozvorem. Co je třeba na něm jako zajímavost, že tady filtry naftový, dvoustupňový čistič má až tady. Je tady vidět krásně dřevěná výdřeva, korba, tudíž a úchyty pro blatníky. Podíváme se na něj dozadu, tady je opět vidět dělení. Vlastně fouká vítr. Paráda. A tady už je klasický zadek valníkovej. Spodní jako když nárazníky. Takovýhle odrazka. Je, tady fičí. No, takže to jsme okoukli. Prodloužený valníček. Snad se vám líbí. Dostal se nám takhle krásně do recenze. Rezerva je tady ve spodu. Podíváme se na ní. Zdá se, že natvrdo nevidím vyklápění. Ale určitě musí být nějaký tady možnost, jak ji dostat dolů. Takže to je rezervička. A koukneme do valníku. Je tam všecko možný, koukneme se ještě na palubku, auto je zamčený, ale přístrojovka, volant, interiér dochovaný bílej, střešní vles a takhle. Tamhle je vidět pan Mapurka, je tady dokonce, takže jsme krásně pokecali. Bezvadný, všechno se krásně daří. Máme se na výjezd, přiblížíme. A pro, takže nádhera. Tak zatím ahoj, já ještě vám natočím videíčko s Lukášem.